Ahoj lidi, všechny vítám a koukejte. Koukejte, jaký tady mám ty Lucky bloky. Tak my se to rozbalíme, dneska to rozbalíme, tak začneme celou toho. Celkem dobrý. Štač. Moc celkem ne. Ale že tam ještě budou lepší. Tak tam ještě je stejný. Tohle je dobrý, ale. Co tady budeme mít? Prosím, 6-7, ne. Proč to není 6-7? Prosím, 6-7 los. Nebo normální 6-7, nebo grande, nebo nějaký dobrý OP. Celkem, že nějaký dobrý nejsou. Ne. Prosím. Prosím. Tady to musí už být dobrý. Prosím, prosím. Prosím. Ten je dobrý, já bych chtěl ještě nějaký lepší. Prosím. Tak ten je mega. Ale ne. Ne, to není 6-7. Prosím, grande. Ne, Karl. Prosím, nějaký dobrý. Prosím. Dobrý.